Co další nápad? Chcete něco zahrát? Já to musím selektovat, rozumíte? Já vás slyším a nerozumím vám. Ty vole. Ne, rozumíte, on Ota s námi hraje 2 měsíce, takže on to ještě nezná všecko. Jinak to se vám nepředstavil, to je náš nový bubeník Ota Petřina. Říkáme mu Ota Hluchota. Heleďte, tak co mám nějaký nápad? Nerozumím. Stejně jako já jste někdo říkal. Co to by se mohli dát, ne? Seš na to stejně jako já. V podstatě nedala jsi šanci nikdy cokoliv říct. Zabalíš si věci, přijdeš za měsíc. A já čekám telefon, snad aspoň zavoláš, jestli já nebo ona. Čítám a ty se vůbec nebráníš a já se na tě podívám a ty víš, že v podstatě seš na to stejně jako já. V podstatě seš na to stejně jako já. V podstatě seš na to stejně jako já.